Zdravím vás u dalšího videa. Jsem rád, že jste se opět přišli podívat. Když jsem jel zpátky z našeho minulého natáčecího areálu, tak jsem si uvědomil, že se s vám nepředstavil. Takže já jsem Clekin, i když na občance jsem někdo jiný, ale to je jedno, to nikoho nezajímá. Ten chlap za kamerou si chce říkat kameraman. Ne, nechci. No, tak ne. Chtěl bych vzkázat Marťovi Kopřivovi, že nejsem gay. Jenom pro upřesnění. Pozdravuju Rosťu, který mě bude mít určitě rád. Omlouváme se, že tento vlog není už ze hry, protože my máme málo času a docela nabitý den. I je docela krátký, takže se omlouváme. Kdybyste chtěli nějaké speciální videa, které bych měl natočit, tak stačí napsat komentář. Já se to pokusím vyplnit. Pokud to nebude nějaký braliba a napíše, ať si naseru do misky a plesknu si to na hlavu. Tak vás všechny zdravím, ahoj.